Ahoj, já jsem Zoran Danovský. V mládeži jsem kopal penalty, dneska to nechávám na zkušenější hráči. V dnešním duelu myslím, že dám 8 z 10 na Štěpanovský. Saďte si na mě. Ahoj, já jsem Martin Štěpanovský, jsem gólman v Primě VK Příbram. S penaltem mám takovou zkušenost, že v mládí mě docela trefovali. Říkám, že jsem nějaký penaltový specialista, ale pár jsem jich z neškodní dokázal a na Zorana si věřím, takže jelikož nejsem dosvědčený, tak si myslím, že minimálně dvě mu zneškodím.